Davide, čeká vás zápas s Litvínovem, který má formu, s kým do toho utkání půjdete, co očekáváte? No tak očekáváme těžký zápas, ale půjdeme s tím do toho s tím, že vyhrajem. Doma se jim hodně daří, ale já doufám, že je tam načapáme a vyhrajeme. V čem jsou největší přednosti Litvínova, který má výbornou formu? Tak to já nevím, to si ještě teprve řekneme, takže uvidíme, na co se připravíme konkrétně a musíme to zvládnout. Na tréninku jste po utkání teďka trénovali hodně přesilovky, je to to, na co se chcete zaměřit, co by vám mohlo pomoct v tom, abyste Litvínov zaskočili? Jo, určitě, už minulý zápas jsme v tom mohli dát nějaký gól. V zápětí jsme dostali v oslabení, takže doufám, že to pomůže, jsme se na to zaměřili a využijeme přesilovku. Co je tím klíčem v těch přesilovkách, aby byly úspěšní, co vám chybělo v tom posledním utkání? Tak to si úplně netroufám říct, jestli tam něco úplně chybí, ale asi málo střelby je a musíme to zvednout celou přesilovku a vyhrát. Vlastně celý mužstvo se musíme zvednout zase tam, kde jsme byli. Ty jsi se dokázal teďka prosadit dvakrát po sobě střelecky. Je možná příspěvek od obránců to, co právě by mohlo tomu týmu hodně pomoct? Tak já doufám, že to pomůže, ale oba ty moje góly, jak víme, byly spíše náhodný, tečovaný, takže ale jsem rád, že to tam spadlo a doufám, že to pomůže. Díky a hodně štěstí v Litvínově. Děkuji.